Jde krásně vidět trading? Co? Jsi jako minule, že jsi odlogoval, abych rychle ve městě. No to ano. Tam je potřeba něco jako ne logout, ale něco jako return to character screen, nějak tak se to jmenuje. Že tam jsou dvě možnosti, které jsou hned vedle sebe. Jedna z toho vás neodhlásí, druhá vás odhlásí. Jedno z toho je mega problém, druhý je v pohodě. Hejbe se to, no teďko. Server plný, to neexistuje, že jo, server plný. Je to zajímavý, jako takhle se to, takhle blbě se to nechovalo, co si pamatuju. Od té doby, co začínám v den jedna, takhle v první minuty, si nepamatuju, že bylo šlo takhle pomalu. Jako většinou to je tak třeba 80 za sekundu, nebo něco takového. Ale už jsme blízko, pojď. Takže nová postava, potom loot filter a pak jedem. Osmnáct. Takže věc číslo jedna. Já tam loot filter ještě. Jo, loot filter přendali. A co to je? Semi-strict safe. Go. Crossroads, to je prostě akt 2. Myslím, že to je nějaký pomalý. Řekl bych, že mechanicky to hraju zatím nejlíp, co jsem kdy hrál. Zdá se mi to takový zvláštně gumový. Jaký mám latence v pohodě. Nevím to, jestli jsem tam nenechal lockstep nebo něco takovýho. Já jsem delvoval, takže je to vždycky u ní tam lockstep. Kde je lock? You died. I'm still breathing, that's a good sign. Hodil do Q. Přišel se do první města. A to, ale občas to stává, občas to je město taky může stát teďko. Občas je to zabagovaný. S tím nemůžete nic dělat, jako maximálně vzít to v klidu, protože to jinak vzít nejde a to je tak všecko. Tak. Máme celkem dost času na to, abychom se koukli, jak to hraje Empyrean třeba. Jako tohle to je fakt na zítra. To je ale na prd. Tohle to fakt nemá smysl. Red, do you still have two blue ones? Puštěl imperiánskou skupinu, tak poslouchám. No. Poslouchám, co oni dělají. Tu a tam hrajou, tu a tam jsou vykopnutý. I have one blue one. Teďko říkali, že... Teďko říkali, že to vypadá, že GG server vyply úmyslně, takže asi možná něco zkoušej. Já se prostě budu zkoušet přihlašovat. Když to pojď, to půjde. Když ne, tak ne. Oh, well, Q. I'm gonna wash my hands.
Co jsem Londýn? Pokud je to hráčema nekontrolovatelný, tak jejich pravidla jsou, nebudeme do ničeho zasahovat, je nešťastný, že se to stalo, budeme pracovat na tom, abychom vyřešili problém, proč se to stalo, ale do ničeho nebude zasahovat. Ale na druhou stranu, tenhle ten začátek lidí je tak špatný, že by mě vůbec nepřekvapilo, pokud, kdyby to třeba dneska měli spravený, kdyby dneska večer udělali nový začátek lidi. Nevíš, proč ti nejde Awakened POE trade? Protože tam nemáš nastavenou aktuální ligu, je jedna věc se možná. Hehe, dokonce mi to nesmazalo postavu, jo. Prostě. Ale jsem v Line Eyes Watch, jo. Tak, tohle to je vypnuzu. Posledně, když jsem chtěl kliknout na Besta, tak mi to chcíplo. Tyjo. Stay sharp out there. Hele, škat, Caustic Arrow. Tyjo, takhle daleko jsem se ještě nedostal. Vlastně, co je tohle? Identifikovat Fizz. Hele, Rare Hulka. A Rare tohle. Ne, to nemůžu. 17 Intelligence, to asi jen tak nezískám. Nic si prodám. Můžu to prát mě? Jo, Ergot. Tak nejdřív prodám všechny věci. A potom by mě zajímalo, jestli si náhodou... Tohle taky. Jestli si náhodou nemůžu koupit nějaký 3-link třeba. Třeba tenhle. Nice. Tak 3-link počká. Jakmile budu mít Mirage Archer. Hohoho. Mimochodem, vidíte tady ten skill point? To už jsem vyleveloval. To jsem bral včera. Yes. Progres. Některý už lidi mapujou. No to sice jo, ale... Tady se to pokusím pro... No, tady asi zásadní bude vždycky brát waypointy, že jo? Jako trošku se to seká. Tady jsme to asi dobrý, to jo. Ironhead beru. Protože když budu v této oblasti neseberu waypoint, tak to bude určitě blbý. Zatímco když dojdu k tomu waypointu a seberu ho, tak existuje šance, že mi ho to uzná. Takže asi by to chtělo se moc nezdržovat zabíjením, levelováním. A tady je nový rituál. Seká se to hodně. Teďko mi to jde zrovna plynulé. Nice, waypoint, pojď, klikni. Nice, waypoint mám, další oblast. 51 diváků, tyjo, tak to jste hodně vytrvalí, že jste to vydrželi takhle, nebo že jste vstali kvůli tomu. A, nebo vystáváte normálně takhle, abyste měli čas. Kde to je? Tady to bude do matfletu, co? Nebo je tady? Ne, dobrý. Tady bude ten třetí? Ne, tady je ten matflet. Díky za flow. Jako to by bylo tak brutální načasování, kdybych to pustil a takhle po, já nevím, kolika 10 minutách čekání jsem se dostal do hry a od té doby už to nepadalo. To by bylo tak brutální časování. A přesně o to jsem se snažil. Glyf, tak kudy dá? Štěte mě. Díky za flow. Crude bow. Zelená. Červená. Kudy dá? Kudy dá? Kudy dá? The wind carries with it a restless spirit that breeds melancholy and madness. The spirit that creeps through our dreams weaves tales of mischief around our resting minds. Tady budou matflets, ne? Kde to v tím pádem bude? To jsou matflety? Nebo to se nemenuje matflets, to se jmenuje Fetid Pool? Skryš.
Chainblade beru. Tohle to, jak jsou ty věci nově nabarvení, na to ještě nejsem zvyklý. Dobrý, vezmu tady i tu modrou věc. Dá se i Caustic Arrow sexlinkovat, aby se dali dělat těžké věci. Já s tím nehraju, ale vím o tom, že někteří lidi to hrajou. Jenom teda nevím, jestli je to úplně takhle dobrý až do endgameu, anebo ne. Ale mám pocit, že třeba Tarky s tím celkem často hraje. Kde to je, tyjo, že by to bylo takhle strašně napravo? Jo, tamhle, já už to vidím. Já jsem kolem toho prošel, ale neviděl jsem to. Jak je to možný? Ale vidíte? Pořád server žije. Doufám, že to nezakřiknu. I to je celkem plynulý. Musíš do práce, jak se nemůžeš koukat. Škoda. Hele, záznamy jsou otevřený. Klidně se můžeš kouknout na záznam. Druhá varianta je, že večer bude restart ligy. Tak to uvidíš celý znovu. Tak, no to je dobrý. No a myslím si, že tady bude totální riziko chodit do města, takže já budu chodit do města, jak jen nejméně budu moc. Musíš bude záznam na YouTube nedávám z průchodu ligy, obzvlášť, jestli to bude zabugovaný. Nemá smysl. To prostě neplánu. Počkej, já nemačkám kontrol totiž. Tak. Na flaška. Třeba něco takového. Co do mě stají labere? Jako pro mě je možná trošku výhoda. Mám rukavice? Ještě nemám. Pro mě je možná výhoda, že mě stačí jeden labirint, a to ten první nejkratší. Ty ostatní, bez nich se obejdu. Ne, že by pro mě plus dva šípy bylo špatný, ale... Jako to je věc, která se mě pak bude týkat až... Leather cap, až po příběhu. Ten příběh to nepotřebuji. Trošku se to seká, ale spajky jsou, ale jako zatím není problém. Takhle daleko jsem se včera ještě nedostal, hele. Počkat, co to je za barvu toho altu? Alty nemají vypadat takhle, no. A teďko to bude, takové dobrodružství teda. Schválně, jestli to spadne nebo ne. Rychle pryč. Tok tu nesa. Mirage Archera nebo Voli? Já si teda koupím Mirage Archera. Ale koupím si i Voli. Které je kde? Já nevidím. Tady. Tolgrais taky. Mížka, co? Ne, to je ten. Farewell. Šrapnel balista, ano. Jdeš taky. Got a job for you. Tak, budeš tady. There's a pool near the mud flats needs investigating. To se dá. You'll smell it before you see it. To se vendorne. Tohle to teda dám sem. Caustic Arrow. Mirage Archer Voli. To znamená, že budu mít šílený AOEčko. Ale helma. Tam bude toolinknutá balista. No, tam nebude toolinknutá balista. Protože nemám soket, takže vendor. Nemám. Vendor. Zatím to žije. Sell. Farewell. Bye. A seká se to. Jde příliš moc lidí. Jeden. Druhý, třetí, čtvrtý. Tak rychle odsuď pryč. Ty, pojď sem. Rychle odsuď pryč. Submerge message. Restart ligy? Jako, může k tomu dojít. Já počkat, co tlačítka? Ty buď tady, jinak je to správně. To by si prvního bísta, vyskakuje 20 tabulek přes 3 obrazovky. Tak to nevím. Transmute beru.
I'm not up to that just yet. To není. Chain build už nějaký mám. Yeah. Tady je něco jako, že si můžu dát? Portál, ne, před mostkem. Myslím, že jsem se asi neměl zdržovat. Já se teď úplně nebudu soustředit na chat, a tam na to kouknu. Ale vždycky u nějakého waypointu se potom kouknu na chat. Protože bych fakt byl nerad, kdybych tady teďko se o 10 sekund zdržel, mezi tím mi to spadlo a neměl jsem tím pokrok dál, hele, leč máme, takže na leč je waypoint, takže spadlo ti to timeout, ne, to mi vůbec neříkejte, to mi vůbec neříkejte, ale snap je taky odpojený. Dobře, mě to asi taky nepřežije. Jop. A to je zajímavý. Tohle to teda znamená, že podle mě nemají problém ty jejich jednotlivý realmy. Já nevím, jak to úplně přesně funguje, ale mám pocit, že to je něco takového. Jakože mají nějaký jeden hlavní databázový server, nebo prostě nějaký serverovnou cluster, něco takového, která je někde v Americe. A potom jsou jednotlivý realmy, který podle mě poskytují výpočetní výkon, ale pro ty data sahají do Ameriky. Pro data typu, co máte za předměty uložený a tak dále. A vzhledem k tomu, jak to takhle padá všechno zároveň, tak to vypadá, že asi problém má právě ta centrální věc, protože kdyby to byl problém jednotlivých realmů, tak by nepadaly všechny ve stejnou chvíli, že jo? Tady kouknu, tady mu spadl Texas, mně spadl Londýn, předpokládám, že někdo z vás bude nějaký Frankfurt, nebo Paříž, nebo Milan, nebo něco takového, Moskva. Ale teďko jsem si to celkem užil. Já nevím, jsem hrál 15 minut, takže to mě bavilo. Pokud to bude 15 minut a pak 5 minut čekat, to je pro mě přijatelný. Není to dobrý, ale je to přijatelný. Milan ti spadl, no. Použij centrální databázu právě. Frankfurt, no všechno. Tam otevřel ten Texas. Předpokládám, že kdybych otevřel Grima, ten je v Austrálii, ten byl spadnutý. A ten se kouká na konce na něco úplně jinýho. Koupil jsem si sušený švestky a jsou strašně dobrý. Abych mohl být obchodník nabízející výrobky z Kauflandu. To jsou fakt výborný tyhle švestky. Sušený. Oni jsou sice sušený, ale jsou takový jako nedosušený. Jsou takový mokrý, úplně to nechápu, jak je to možný. To musí strašně splesnivět, ne? Ale jsem tam. Celá stránka je dole. Tam je akorát blbý, že nestihneš přijít do jiné lokace, například inventář, a přicházíš o všechno, co jsi v té lokaci získal. Ten sync trigger je při lívu. Tím si nejsem úplně jistý. Samozřejmě je to možný. A další věc je, že já bych určitě stihnul projít, kdybych měl celou tu dobu, že? Protože já jsem za tu dobu prošel, co já vím, 3-4 lokace, neboli na projítí jedné lokace by mi to určitě stačilo. Jsem level 5, uvidíme. Ani nevím, co jsem měl za předmět. Sakra. A 8000. Aha, taky, jemu se stalo úplně to tež. Dal mu to přihlašovací obrazovku, koplo ho to. A může se nalogovat. Ale aspoň to teď vypadá, že to fakt rychle klesá. Pořád stejný, jsme tu o 22 hodin. Ne, já jsem šel spát. Někdy po 11. Probudil jsem se zhruba. Prostě začal jsem streamovat kolem 8. A někdy v 8.15 třeba. Kolik hodin? Třeba v 8.15 by to tam pustilo. Teď jsem 15 minut bez přerušení v pohodě hrál. Takže já tomu dávám trochu šance. Druhý pokus taky nevyšel. Teď jsme se dostali aspoň na loadovací obrazovku Line Swoosh. Cože, to bylo 4000, 15000, 4, zase 4, 15, 3, 3, 3. 5 hodin played a seš fakt tu 5, tak to ti závidím.
A teďka tak 20 a já bych řekl, u mě je to celkem v pohodě. Kromě toho, že mě to vykoplo a měl jsem nežádoucí přerušení. To je totiž tím, že všichni jsou v Line Ice Watchi a ten Line Ice Watch samotnej padá. Takže nejdřív lidi musí vyfičet z Line Ice Watche. A to prv... Are not yet online, jo. Když tady těž nějak změnili text, jo, mi pojistit nějaký, jo. Je to dvojřádkový. Rychle pryč, rychle pryč, rychle pryč, rychle pryč, rychle pryč, rychle pryč. Nice, to bude. Tak. A rychle pryč odsuď. Jo, tak tady mi to skutečně... Dobrý. A dokonce tady je no, úplně nová lokace, není to ani stejně rozmístěný. Jo, tady bych se neměl zdržovat, co? Měl bych jít dál prostě. Takže tady len si necháme portál, kdyby náhodou. Kde? Kde? Nebo budou obě dvě slepý? Vůbec neříkejte, že to je takhle slepý. Pořád to padá. Ale na rozdíl od včerejška jsem aspoň schopný se dostat do nějakého souboje. A dokonce jsem, jsem vyleveloval. A tamhle další oblast, pojď, dostaň se tam. Chtěl by to waypoint leže, protože bude mi naprd být na leži. Vůbec se nezdržovat, prostě k waypointu, to je to nejdůležitější. Chromatik. Proč se mi chromatik neukazuje nějak líp? Tenhle funkce tady není dobré. Tak, budeme mít waypoint, ale pravděpodobně, aby se mi uložil, tak ještě musím přijít do další oblasti. Filtry nefungují většina. Já bych neřekl, že nefunguje ten loot filter, já bych řekl, že funguje, ale změnili ho. Takže se chová jinak, než jak jsem zvyklý. Takže ono to tady, když ty chromatiky teď vypadají jinak, není to tak, že by nefungovaly, ale vypadají jinak, než jsem zvyklý. Large life, trošku. Zelená, modrá. A styk seš trošičku lepší pro mě než Crystal Belt. Ty o těch rare skupinách? Já vím, že se zdržu. Shortbolt, X, Rastik seš možná, že lepší. Takovejch předmětů? Čekám, to chci zrovna víc než tohle. Haunted Mansion, to je mapa, co? Chili. Chili je mimochodem imperiánská skupina. A bylo vtipný, že včera, já jsem se koukal asi hodinu, než jsem usnul, tak jsem se koukal na imperiánský stream a jestli se jmenuje Dumpin nebo Dempin, myslím, že Dempin, který s nima teďko nehraje. Tak to je výborný. Jo, to je pravda, to je další věc, já jsem si vypnul makra. Mně se samozřejmě nainstalovala aktualizace Windowsů přes noc. Takže jsem přišel k počítači, měl jsem ho restartovaný. Tak, pojď do nové oblasti. To by snad mohlo být dobrý. 1, 2, 3. A já si to pustím ty makra.
Trade makro číslo 1, trade makro číslo 2. A logout makro si nemusím nainstalovávat, protože už je integrovaný ve hře. Nevím, je blbý, že se spouští náhodně. A já opravdu mám nějaký drahý fašky. Takhle. Pír sem, jdeš sem. Ostatní věci jsou celkem jedno. Další waypoint. Ale je... tak... Teďko si v klidu můžu přečíst chat. Takže co mi povídáte? Takže ty dva Q itemy ve čtvrtém aktu budou mít zase pryč, ne? Co znamená dva Q? Ale jsem tam. Pořád stejný, mám první play, sešlo 20 hodin, za 5 hodin Q. 5 hodin hraní, 5 hodin Q. Teď se zabil Kitavu, běží znovu, no. Myslím, že empirianská skupina Kitavu zabíla třeba 3x nebo 4x. A poprvé třeba jeden člověk prošel, po druhý dva lidi prošli, potom zase nějaký jeden člověk prošel. Takže... Filtr nefunguje většina. Včas se vypnul, neměl jsem na to nervy. Právě, no. Teďko to aspoň funguje. A když jsme v Q, tak to neříká čísla, které odpovídají tomu, že budeme čekat 20 hodin. Předtím to prostě nemělo smysl. Takže já jsem fakt spokojený, že jsem to včera vzdal. A teďko jde jenom o to, kdy to opraví. 8 z 10 filtrů nefungovalo. Tak je teoreticky možný, že jsi neaktualizoval ty loot filtry. Tohle to úplně nevím. Ale já jsem zatím vyzkoušel jeden, který jsem si... kde to mám? Tady filter blade. Musíš si to aktualizovat na aktuální verzi. Krasabalky to vás proletí, to bude třetí pokus. A teďko to teda moc nepokračuje, to číslo. Takže co? Takže asi ty věci jsem teďko identifikoval a nasadil jsem si, tak asi nebudu mít nasazený, co? Není pravda, že by to padlo v každý lize. Takhle špatný to nebylo nikdy. Celkem špatný to bylo v heistu, ale tam to padalo při té heist mechanice. Řekl bych, že jindy mnohem míň. Zatímco tady, ať děláte cokoliv nebo neděláte, jste přihlášený, jim spadnou servery nebo něco takového. A přitom to bylo celkem náhodným lidem, když se něco dělo ve hře. Zatímco teďko to všem padá ve stejnou chvíli. Takže je to jiný, ale takhle špatný to nikdy nebylo. 15 minut zpět, uvidíme. Já právě celkem úmyslně vždycky beru waypointy, vždycky přicházím do oblasti, vždycky nebo teď už po druhý jsem to udělal. Takže doufám, že třeba u toho přechodu do climbu, tak tam jsi to snad uložil. Stačil skipovat mechaniku právě, no. Jako takhle špatný to nebylo nikdy. Fakt nikdy. Ani to přihlašování. Občas je to třeba tak, že je dlouhá queue a prostě budete čekat 3/4 hodiny, ale potom to funguje. A tu a tam se stane, že vás to někde kikne náhodně. Ale tady se nejste schopný přihlásit, padá to všem. Takhle špatný to nebylo nikdy, tohle to je 30x horší, než to kdy bylo. Včera jsem skončil, když jsem spadl na Brutusovi. Ani se s kým nedostal. Vždy průchod 3 map. Jakože 3 oblastí. Pokud byl 2 hodiny v Q, pokud určitě pak nespadne. No, jako hele, můžu ti říct, že i my, i vývojáři máme stejný cíl. Podle mě oni jsou teďko úplně v pytli, protože oni už, já nevím, naštěstí to mají šoupnutý ten čas, ale vypadá to, že to půjde. Schválně. Ale pokud to nevyřešej, tak si myslím, že klidně Jonathan a tyhle ty programovací lidi, že budou třeba 40 hodin vzhůru nebo něco takového. Protože pro ně je to naprosto zásadní věc tohle vyřešit. Ano, vyleveloval jsem to, nemám uznaný. Jo, takhle jsem na leči. A oblast mám uznanou, zajímavý. Jo takhle, ale mě to neuznalo. Ten waypoint dál. Spože,
Že mi to uznalo tohle. Takže předtím mi to uložilo tady na ledži. Takže to je jedna věc. To je druhá věc, to mě nezajímá. Ty jsi kolik 18, to je lepší. To mě nezajímá. Ty jsi rare, chromatik. Ty nejseš dobrý, ale třeba to půjde. Go. Mám pocit, že když jsem teďko koukal na... Ne, jestli to byla ta empirianská skupina, tak tam podle mě říkali, že to je horší než Harbinger Liga. Já jsem Harbinger Ligu nehrál, nebo to nedokážu posoudit. Ale pravděpodobně něco takhle špatného bylo v Harbinger Lize, což ani nevím, kdy to bylo. Nevím, jestli to byla 3-0-0 byly Harbingeri? Nevím, něco, co já jsem rozhodně nehrál. Nebo Harbingeri možná byly 2-0-0, něco takového. Nevím, kdy. Dobré ráno, všem, všechny tady zdravím. Ale když mi to zrovna půjde, nějakých těch 10-15 minut, tak já nebudu moc číst chat. 105 diváků, hej! A spíš se budu snažit dostat se do další oblasti, k dalšímu waypointu. Tady by ten waypoint fakt chtělo, co? Waypoint. Odkazy. Všechno si přečtu až potom. Approach, challenger. Když se koukám na tu empiriánskou skupinu, tak to vypadá, že v Blood Aquaducte. Ale rare bota. Magic boty. Tak to vypadá, že v Blood Aquaducte je tenhle ten nový trial vždycky. Nice. To se mi nevejde. Takže boty nemám žádný. Beru boty nějaký. Nějaký evasion, to mě nezajímá. Jerkin. Já takhle mám nějaký něco rare. Že to je vždycky u toho města. Neboli oni tam vstupují z města. A ten... Jak se to jmenuje? Ne, rituál. Ultimátum, to je vždycky na začátku. Tak. Mám takový pocit, že asi nemá smysl řešit trialy, že jo? Protože když neprojdu oblast, tak to nebudu mít uznaný nebo něco a ten způsob. Takže labirinty asi trialy úplně přeskakuju a snažím se dostat dál. Je v Upper Prisonu waypoint nebo ne? Není. To znamená, že tady odtud se musím dostat až k Brutusovi, jo? Tyjo, tak tady mám mega štěstí. Tohle to úplně jako bych map hackoval. Teďka jenom mi to nesmí spadnout. Takovýhle štěstí jsem v Prismu ještě nikde... A sakra, to jsem sekal, doufám, že to nespadne. Large life flask, to bych býval chtěl. Takže jak zpomalený? Tady už to nevypadá, že me peklo. Tady mám smůlu jako celkem normálně. Rituál. Approach, challenger. Jsou nějaký zpomalený ty monce? Hele, počkej, tady jsou dveře dál. Ježišmarja, mám takový štěstí na to. Takhle hladce jsem to nikdy neprošel. No to chci. Magic boty chci taky. Tak, teď jde jenom o to, abych to brutu sedal. Kudy, tady. Quite sure of yourself, aren't you, Huntress? The warden enjoys the taste. Absolutně teďko nemůžu číst chat, teďko potřebu. Ne, Grimmy offline, ne, hlavně to nepadne všem, ať to nepadne všem.
Pojď, pojď, pojď. Kde? Tady? Your crime is trespass. Your sentence is death. Já mám podle jako bílej luk, mimochodem. Jo, já jsem za něm vlastně zraňuje. Jste, kašlu na to, jsou tam magic boty, kašlu na ně. Potřebuji do další oblasti. Pojď, přežij, přežij. Ne, snepe, už spadlej. Ne, ne, to mi vůbec neříkejte. Ne, vám to spadlo, to mi vůbec neříkejte. Ne. Takhle rychle se k brutu se v životě nedostanu. Ne. A ještě tam byl rare prsten. Spadlo to. Ach, jo. Jako... průchod byl fakt pěkný. Kdyby mi to uznalo toho Brutuse, jako ono mi ho to teoreticky uznat může. Pokud to zaznamenalo ten můj kill, tak už ten waypoint dál mám, ale je fakt pravděpodobný, že ho to nezaznamenalo. Díky za follow. To vážně uznává kily. Nějakým způsobem, když to spadne v oblasti, tak to tu oblast vůbec neuzná. To tak vypadá, že to je? Neboli když já jsem ho zabil v této oblasti, tak se to tváří, jako by ta oblast vůbec nebyla. Něco v tom smyslu. Já bych řekl, že existuje nějaká šance, že mi to uzná, ale... řekl bych, že to budou jednotky procent. Takže s tím vůbec nepočítám. Počítám s tím, že to budu muset projít znovu. Jo, jak to vypadá? Streamuje už nějaký další Češi? Hromada lidí. Hej. Když jsem to já pustil v 8, tak to vypadalo, že všichni Češi ještě spí. Čeká, abych si to mohl možná takhle nahoru otevřít, co? K tomu Twitteru. Vypadá víc než kurz český koruny. Kurz český koruny padá nějak výrazně? O tom ani nevím. A jak? Kurzy s ostatníma měnama neřeším. Naposledy jsem to trochu víc vnímal, když dolar stál 15 korun a potom jenom stál 25 korun. Tak to jako bylo znatelný. Jinak. Já nevím. Já předpokládám, že dolar teď stojí někde mezi 21,50 a 25 korunama. Ale ty. USD tu CZK 21,50. Kolik stojí euro? 26. Zatím se to nepohlo, tady to číslo. Dneska si přestal, abys mohl pařit. Že budu spravený server takhle ráno. No jako, já bych řekl, že to, že se to teďko aspoň nějak hejbe, je tím, že to pravděpodobně desítky, pravděpodobně stovky lidí, tisíc lidí vzdali. Takže teď, když to spadne, tak tady je Q 5000, nebo dejme tomu 9000, a ne 90 000. A tím pádem to nějakým způsobem aspoň trošku, že? Z 5000 padlo na tak málo. Takže podle mě situace v serverech se zas tak nezlepšila. Tak, pravděpodobně budu mít jenom léč, jo? Pojď, ať mám aspoň v lower prismu point. Hele, mám. Hele, mám Prisoner's Gate! Uznalo mi to! Tyjo. Tyjo, tak to je štěstí.
Tady jsem si fakt myslel, že je třeba 5% šance, že se tohle to stane. Možná, že tady umřu, ale to nevadí. Já mám teď totiž teďko úplně na prd luk, takže já si vezmu ten longbow. Který nemůžu vzít. Nějaký boty. Greater life flask, taky dobrý. Takže, co s tím uděláme? To si chci nandat, nemůžu, protože nemám strength. To chci zahodit, to si chci vzít, to si chci vzít. To taky nemůžu. No to taky, kačkáte rare. Bych chtěl vendornout, já fakt nechci do města. Ty, nějaký life, taky nemůžu. Level, co ty? Ty seš horší. Pojď sem. Takže jakmile budu mít tady 16 strengthů. Zajímavý, já nějak vůbec neregeneruji, nebo co? No a tady to bude zavřený, že jo? Takže budu muset na nějakou stranu a já samozřejmě nikdy nevím na kterou stranu. A máme tak silnic. Půjdem dolů nebo nahoru? Tak asi tamhle nahoru. A tady se chodí kam? Do Shop Graveyardu? Všechny pointy, skill pointy, na ně kašlu. Já se snažím dostat dál a dál. To je takový štěstí, že mi to uznalo toho Brutuse. To je tak Safíra je prsten, to je hodně dobrý. To si nedovedete představit, jak je to dobrý. Jenom je blbý, já potom budu potřebovat vendornout nějaký ty předměty ve městě. Ale nechci se ve městě úplně moc zdržovat. Co s tím? Chromatic kašlu. Movement speed. Tak chromatic se zatím vezmu. I'm not up to that just yet. Já mám pořád úplně na prd luk. Mám amulet? Nemám amulet. Já si zkusím, já nevím, jestli už existují Ember amulety, ale pokud jo, tak si koupím Ember amulet. Abych mohl používat tu zbroj. A tím pádem si budu moct vyměnit luk místo tohoto krutbou. Ale teďko já se moc nevěnuju chatu. Teďko se snažím dostat dál, jak jen to jde. Marvel Cavernu by to chtělo, protože tam dostanu Reign of Eros. Mimochodem, co jsem za level? 11. Dobrý, jsem skoro 12. To je úplně ideální vylevelování. Najdu Cavern, tam dostanu Reign of Eros, což je 12. A proto teda budu muset jít do města, mimochodem. Kudy odsud? Grimro offline. Snap, dobrý, snap se načetl. Jsem level 12, to je zásadní. Co to je? To není cesta dál. Ale tady je cesta dál, tohle je super, tohle je zásadní. Takže tady se vezmu waypoint, doufejme, že mi ho to uzná. Potom půjdu do města, tam si vezmu Reign of Eros a tím jsem připravený. Super, to ještě žije. Tak a teďko musím do města, nedá se nic dělat. Takže ty, co mi dáváš? Whirling Wind, Blink Arrow, Smoke Mine, Precision, Cell. Chromatic, něco náhodného. Určitě Cell. Hele, nějaké vendorece, Cell. Identifiko. Já jsem dostal i ten rare prsten, ježišmarja. Hele, a to mi umožňuje udělat atributy. Tím pádem to můžu přeskládat sem. Tím pádem si můžu vzít tohle. Mimochodem ty whetstony na to můžu použít. A tím by se mi měl zásadním způsobem zlepšit damage. Tak, co je tohle? Vendor, rukavice. Life, res, dextrita, ty seš
horší. Lepší. To si nechám. Precision pod sem. Zatím sem. Sell. Hlavně doufám, že mi nepíšete teď do chatu, že vám to spadlo. Fakt doufám, že ne. Ty pojď pryč, ty pojď. Jedna, dvě. Navali, boom, nesa. Edit code. A Rain of Arrows. Super. Offline, offline. Sakra, vypadá to, že to ten padá. Ne, všichni padají. Padlo to? Tohle to, jako, pokud mi to uzná, že jsem v tom městě s těma předmětama, je to v pohodě. Sice asi budu muset zase tohleto vytrénování udělat, což bude nějaká minuta navíc. Ale pokud mi to uzná, že mám ty Cavern of Wrath, nebo jak se to jmenuje, a tím pádem, a jsem vylevlovaný, tím pádem můžu si koupit Rain of Arrows, tak super velký pokrok. Prostě to je něco jako, že 10 minut hraju a potom 5 minut čekám. 3700. Je to použitelný, je to blbý, ale použitelný. Za jak dlouho proběhneš storyline? Tímhle tempem bych řekl, že tak 18 hodin, možná 22. Myslíš, že někdy dají patch na servery? Myslím, že psal, že se snaží něco dělat s tím. Myslím, že patch na servery nikdy nedají. Myslím si, že takhle špatný už to bude do konce světa. A myslím, že nemají zájem to opravit. Co to je jako? Samozřejmě, že oni teď dělají všechno pro to, aby začali. Protože jestli mají sponzorovaný nějaký velký streamery a ty dělají v zásadě negativní reklamu teďko té hře, tak to je pro ně obrovská ztráta na příjmech a obrovská ztráta na výdaji, kterým se jim nevrátí. Kdyby ligy prodloužily na 4 měsíce a měli levnější start. Hele, já si myslím, že... No! To je zajímavý. Jako normálně bych řekl, že si myslím, že tohle to nebylo úplně uspěchané. Tady se mi to zdálo celkem v pohodě. Ale na druhou stranu je pravda, že ten torrent byl fakt na poslední chvíli. Ten byl někdy v noci ze čtvrtka na pátek. Zatímco normálně to bývá už tak jako někdy během čtvrtka. Takže skutečně tam asi dělali nějaké věci na poslední chvíli. Ale tohle to nevypadá, že by byl problém na klientské stránce hry. Tohle to vypadá, že je problém na jejich serverech. Takže. A oni i říkali, že to testovali, což samozřejmě je v jejich zájmu, takže nevidím důvod, proč by lhali. Prostě jenom nějaká smulička. Ale Snap už je přihlášený. Mě to tady ještě neubilo lidi za poslední minutu. Jestli ti to uzná, jak budeš lucky, to by to neuznalo ani jedno. Jako já mám největší štěstí s tím Brutusem. Pokud mi to neuzná tohleto, tak jsem v klidu. Ten Brutus, to byl tak zásadní. Nebude restart ligy? To je otázka, nebo podle tebe bude restart ligy, nebude restart ligy? Myslím, že to je celkem jedno. Já zatím nejsem moc daleko, ale dejme tomu, kdybych se dostal do aktu 8 a potom by mi restartli ligu, tak já bych se na to vykašlal. Že když mám v plánu hrát 2 dny a jeden den bych zaplácnul tím, že se dostal do aktu 8, tak abych se druhý den dostal do aktu 8, to bych nechtěl. Tyjo, to je Snap už hraje. 3x Brutuse, do minuse 7x, ajajaj. On to je dlouhé souboj. Po dvou dnech požná SF? Ne, po dvou dnech nevím, co budu dělat. Ale tentokrát skutečně plánuju, že bych hrál nějaký jiný hry, typu dohrát Baldur's Gate 2 a tak. A už to jede. Level 12, mám level 12. Jsem v Lionel Swatchi, tak ukaž to mi vybavení. Ale je to popřázený správně. Nice. Já mám asi hrozný štěstí, Large Flask. Takže co s tím? To bych chtěl dát sem. Nemám úplně moc Wisdom Scroll. Je takhle, tohle to mi to nedal. Ale jinak mi to uznalo všechno. Díky za follow. Takže Caustic Arrow pryč.
Hop. Nice. To bych mohl prodat teďko jedno. Dva pointy, bum bum. MB Extreme is online. Marvel's Caverns. Aha, ale u Fairgrave se mi to nedalo waypoint, nebo jsem si nevzal waypoint. Nevadí. Takže cílem této sešničky desetiminutový je porazit Marvel. Asi to je celkem ambiciózní. Takže je klidně možný, že to nepůjde. Tlač mana flask. Wisdom. Ale pokusím se o to. Takže teďko zase chvíli nebudu koukat na chat. Potom až to spadne, tak jo, hele, mimochodem mám... kde je R? Jo, a vyleveloval jsem jí nebo ne? Kde je ta precision? Nevyleveloval. Takže tu nesmím vyleveloval, tady bude slepá, co ona asi. Běž pryč, wisdom sebe. Počkejte. Boho. Amulet. Amulet, wisdom. Boty, nevím ani jestli můžou být lepší nebo ne. Tohle je lepší. To mě zajímá. Strength. Ty seš taky lepší. Helma. Tako nebudu řešit, jdeme dál. Kinetic bolt. Armor piercing bolt. Ohoho. Takže prosím. Jup. Miniaturní lightning. To je hodně na prd. Tudy nebo? Crash. Unique stuff. Zase to padlo. Mně ne. Haha, tentokrát mám štěstí. Ale samozřejmě mi to může spadnout kdykoliv. Ale je zajímavý, že skutečně tady snapa vidím, jak už čeká někde. A mě to normálně ještě loudlo do další oblasti. Ta novinka. Hele, precision už mi začíná levelovat. Zajímavý, že mi to furt, že... Tady je slepý. Empyrean se přihlásil. A, esence. Už má esence, potřebuji do další oblasti. Tady už bude Marvela, ne? Si vezmu tohle pro tak speed. A pojď. Mám dokonce snad dva safírový prsteny. Jestli si to správně pamatuju. Já nemám manu. Nemám úplně dobrý damage. Normálně mám tam mnohem lepší. Mnohem lepší. Přežij.